Co bychom mohli udělat? Vezmeme si tady ten. Si k němu uděláme cestu teda, když už to nejde po dobrém. To se úplně nepovedlo, já se vezmu tady to. No to ne, já jsem nevěděl, že vás... Ne, co se dělalo lidi? Co se stalo? Viděl jste to někdo, to jako kdybych tam položil ledr? Co to bylo? What? No každopádně mám dát ještě jedny Rising Lávy. A nebo...